Pokaždé, když mi přijde nová zásilka s novým zbožím, tak mám pocit, že to jsou Vánoce. Bohužel to nebývá moc často, naštěstí teď je zrovna sezóna, kdy vychází celkem dost nových blástrů. A já mám pár nových blástrů, konkrétně 3 nový Super Soakery, 1 nový Mega Blaster a 1 novou rivalku, na kterou jsem se těšil celkem dost dlouho. Paradoxně to byla první rivalka, kterou jsem viděl z Overwatch série, tady vzadu. A paradoxně to je jedna z těch posledních, kterou dostávám z těch, co vlastně vyšly. Ale nevadí, máme ji, to je to důležitý. Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videjka, takový krátký update, nějaký novinky, co se týkají e-shopu a co se týká nových produktů. Konkrétně, jak jsem říkal, 5 novinek a už jsou vlastně všechny na shopu, takže kdyby vás cokoliv z toho zajímalo, tak můžete mrknout na naše shopy Spectrum Zone, Nerf Market, máme to tam. Jak jsem zmiňoval, celkem 5 novinek, samozřejmě na všechno budou samostatné recenze, takže pokud by vás zajímal jakýkoliv tedy z těchto produktů, tak na všechno budu dělat recenze v následujících pár týdnech, každý týden bude něco. Samozřejmě máme tady Super Soakery, mám tady Mega Blaster, mám tady z Rival série Blaster. Ten Divine Blaster budu dělat jako první, protože to je samozřejmě nejvíc cool věc, kterou tady mám, takže na to bude recenze jako první. Pak tady mám samozřejmě Bulldog, na to bude recenze potom a Super Soakery, které budou hned v zápětí potom. Budu dělat asi všechny 3 recenze současně, ať to vydám nějak rozumně. Tím bych i chtěl začít těma Super Soakerama, protože všechny 3 Super Soakery, co tady dneska mám, jsou nějakým způsobem jak kdyby vylepšený předchozí Super Soakery. Není tady nic, co by bylo extra novýho, extra revolučního, ale jsou to v podstatě jenom upravený a vylepšený předchozí verze Super Soakeru. První blaster je Piranha, tohle je extrémně jednoduchý blaster, hodně podobný, jak byl Alpha Fire nebo Alpha Strike, tak nějak se to jmenovalo ze Super Soaker série, ale oni často dělají tady tyhle jednoduché pistolky, kde v podstatě jenom mačkáte a ono to střílí. Tohle je také asi snad nejvíc jednoduchá, nebo ne, to bych neřekl, byly i jednodušší verze, ale zas rozumně, na tu velikost to má dobrou kapacitu. Tohle to má 177 ml, což je celkem pěkný, protože tady tyhle malé pistolky většinou bývají kolem stovky, takže 177 je paráda. Samozřejmě klasika, takový ten otvor na otevírání, tam můžete nalit vodu, zaděláte, namíříte jenom prásk, prásk, střílíte. A hlavně tohle je takový ten nejvíc jednoduchý, nejvíc levný Super Soaker, který si můžete koupit. Protože ne všichni chcou velký Super Soakery, anebo chcou sekundárky Super Soakery, protože mají třeba velký, a chcou nějaký záložní, něco do kapsy, něco malého, když jim dojde voda v tom velkým, tak ať mají sekundár. Blaster. Takže tohle si myslím, že je jeden z takových těch lepších, protože přece jenom na tu velikost je to super kapacita 177 ml a hlavně parádně streamlinový, takže do kapsy padne úplně parádně, tady tohle tam bude akorát čouhat ven z kapsy, že parádně se to chytne a můžete střílet. Já si pamatuju, kdy svůj první Super Soaker jsem dostal nějak snad 7 let zpátky, největší dobu zpátky to je. A ten blaster dodnes funguje. Zatímco takový ty pistolky, takový ty plastáky, které se koupí běžně v obchodě, to je většinou na jednu sezónu. Jo, protože standardní vodní pistolky prostě na jednu sezónu. Pokud vám to vydrží do druhé sezóny, tak paráda. Ale standardní vodní pistolky, takový ty levnější, prostě nevydrží víc sezón. Jo, to se prostě ucpe, anebo přestanou nějakým způsobem fungovat. Zatímco Super Soakery ne, tyhle ty prostě ty blasty vydrží. Jo. Ale jeden z těch důvodů, proč lidi si třeba i kupují tyhle ty menší pistolky, protože chcou mít něco levného, chcou toho třeba víc, koupí víc kusů pro třeba větší rodinu nebo pro víc lidí, pro kamarády a podobně na nějaký party. A prostě chcou pistolky, kterým vydrží, který prostě budou fungovat i roky potom, co je koupí, což Super Soakery samozřejmě vydržijou. Pak tady máme Barakudu a tenhle blaster extra zvláštní. Tohle je něco jak Twin Tide, protože to je v podstatě tvarově i tím, jak to funguje, hodně podobně jak Twin Tide, což jsme měli minulý rok ze Super Soakerou, takže manuální pumpovací blaster, který má 2 trysky, proto se tak jmenuje. Nicméně Barakuda je dost zvláštní. Za prvé má teda grip na pumpování a za druhé, čekujte tohle, to jsem ještě v životě u Super Soakeru neviděl, ale čekujte tohle, když začnu pumpovat. To je celkem dost velká úleťárna. Tady tohle z toho hodně podobný mechanismus byl vlastně na tom, myslím, Rhinofire se to jmenovalo, takový ten kulomet s dvěma hlavněma, tak hodně podobný to bylo vlastně tak z boku. A je zajímavý, že to vrátili zpátky tady do tohohle manuálního blástru, ale hlavně do Super Soakeru, což je hodně zvláštní. Co ale dobrý, tady tenhle ta funkce by neměla omezovat nějakým způsobem tu funkci toho blástru a tu střelbu, protože ta samotná tryska je umístěná vevnitř napevno, tím pádem nebude se vám hýbat a tím pádem celkem dost eliminujete to riziko, že se to poškodí nebo nějakým způsobem to vypadne, uvolní se nebo něco takového. Když budete dělat tady tohle stop. Když s tím blástrem pumpujete, tak to jediné, co se pohybuje, je tady ten plastový vršek, takže naštěstí ty vnitřnosti jsou tam napevno zabudované, tím pádem se celkem dost eliminují nějaký problémy s tím, že by se to třeba vypojilo, vypadlo to nebo se to nějak poškodilo. Což je fajn, je to takový jednoduchý mechanismus, je to takový cool efekt, proč ne? Samozřejmě kapacita tohohle blástru hodně podobná jak Twin Tide, 1 litr, takže to je paráda. Na takový střední blástr je to víc než dost. Oh yeah, a pak je tady samozřejmě velikán. Tohle stop je přece jenom už celkem dílo. Hlavně dobrý for, že vlastně tohle je nová Soakzuka,
jak z minulého roku jsme měli. A nejlepší for, že tenhle blaster je obrácený. To je v podstatě Souzuka, která je vzhůru nohama. Protože Souzuka se držel vlastně tady tak, jak ten, jak kdyby těšák, a pumpoval se tady takhle z vrchu, přesně úplně stejným mechanismem. Tenhle blaster je otočená Souzuka, takže tohle to je v podstatě taková ta bazuka, jak by měla být Souzuka. Takže na to, že Souzuka je v podstatě minigun. Takže je to takový. Asi to úplně nevychytali s tím pojmenováním těch blástrů, ale OK. Hlavně je důležité, že to vychytali s těma blástrama. Ty jména už jsou takový nemoc důležitý. No a samozřejmě vzhledem k tomu, že tohle to je Souzuka 2.0 v podstatě, to je ta pravá Souzuka, tak tohle to má kapacitu 2 litry, tak jako předchozí blástr, jednoduchý pumpovací mechanismus, dostřel kolem 10 až 12 metrů, prostě mega masivní kapacita na mega masivní blástr, tam není co řešit, tohle to je prostě mega dílo. Pokud chcete mega blástr na mega vodu a mega stříkat, to zní divně, ale OK, tak prostě tenhle blaster je to pravý ořechový, protože tohle je fakt dílo z té Super Soaker série. V tuto chvíli vlastně Souzuka a tady tahle Hydra jsou ty největší blastery, takže pak už je spíš na vás, jestli chcete to držet jak kdyby z vrchu anebo ze spod. Já preferuji tady tohle ze spod, protože rád běhám a držím to tady takhle. Tohle je v podstatě už potom na každým. Jo, jednoduše řečeno, ty blastery jsou stejný, akorát se to drží jinak. Jeden se drží tak, jeden se drží tak, to už je na vás, jak to chcete držet. Co tady mám potom další je Bulldog, tohle je věc, na kterou já jsem byl celkem dost zvědavý, protože tohle je takový v podstatě Deploy 2.0. Což asi, pokud znáte můj názor na Deploy, tak asi z toho nadšení moc nebudete. Protože je to rozkládací a skládací blaster, takže ta akce je v podstatě taková, že tady to zmáčknete, ono se to složí a máte z toho pistolku, takže můžete střílet vlastně tady takhle. Piu. A nebo to můžete rozložit a máte v podstatě z toho takovou malou pistoli, která má pažbu o něco takového. Musím říct, že tohle to není Deploy. Ani zdaleka, protože tohle to je funkční blaster. A tady tahle ta funkce toho v podstatě nějakým způsobem neomezuje to pracování s tím blasterem, protože jak říkám, můžete to používat i v tomhle stavu. A i já se svýma obrovskýma rukama jsem schopen to používat i v tomhle stavu. Co ale u tohohle blasteru fajn, ten blaster se dodává s 6 šipkama, přestože to je jenom na 3 šipky, protože tady z boku potom bude držák, já mu teda zabalen ještě v krabici, ale tady na boku bude držák, který udrží další 3 šipky. Takže vlastně máte blaster, kde máte 3 šipky, to vystřelíte, jest to natahuje mimochodem, takže vystřelíte a tady z boku můžete brát šipky a už rovnou plnit zase dopředu. Což je celkem fajn, to je celkem cool. Málo kdy dává Hasbro víc šipek, než je kapacita toho blasteru. Takže já to vždycky ocením, když něco takového udělají. Tohle je vlastně první blaster, který je ze série Mega Acu Strike, protože tady tohle je Mega Acu Strike. Ono teda správně je to Nerf End Strike Elite Mega Acu Strike. Takže oh my god. Je to zvláštní, že zrovna s tímhle přišli jako s prvním produktem, ale proč ne? Přece jenom v mega sérii přišli první s blasterem Centurionem, takže OK. Ale upřímně, přestože jsem si myslel, že tady tento blaster bude celkem dost nepoužitelný, překvapil mě. Hlavně dost jsem změnil názor na to, pro koho tenhle blaster vlastně je. Protože jsem původně myslel, že tohle je prostě velký blaster, tím pádem bude určený pro všechny, není pro všechny ani náhodou. Já bych třeba tohle sice mohl používat, ale proč? Vezmu si jako za ty peníze si koupím Cyclone Shock, budu používat Cyclone Shock, 1000x lepší blaster. Takže pro mě, pro velkého dospělého člověka, prostě tohle není ideální blaster. Nicméně pro menší děti, a tím fakt myslím menší, třeba i pod 10 let, je tohle fantastický blaster, protože to je rozkládací a skládací blaster. Takže prostě ten cool faktor je tam fakt velký díky tady téhle akci. Proč ne? Děcka to milujou. Ne teda samozřejmě všechny, ale někteří tady tohle to mají hodně rádi. Takže celkově si myslím, že tady tenhle blaster je hodně cílený na mladší hráče a pro ně si to umím představit, že tohle to přesto, že na mě to je samozřejmě malý, protože já bych měl držet blaster tady takhle, takže jako vidíte, že mi tady kus chybí, takhle to použít asi těžko budu. Takže i tím konceptem, i tou velikostí je tohle to očividně mířeno na mladší hráče a myslím si, že se jim to celkem povedlo. Mě to mile překvapilo, což u Deploy 2.0 je nezvyklý, nečekal jsem, že tohle to se mi bude líbit, ale proč ne? No a pak samozřejmě tahle šmakuláda. Na tohle jsem se extra těšil. Divine Blaster. To je první blaster, který jsem viděl vlastně tady z té Overwatch série. A v tuto chvíli, jak říkám, poslední, který jsem dostal, ale máme ho. Máme ho, to je důležitý. Vizuálně fantastický blaster. Samozřejmě nabarvený z obou dvou stran. Nádherný design, nádherný plasty. Tady dole má dokonce i přívěšek, jako je ten Divine, ten zajíček. Je tam samozřejmě integrovaný zásobník, takže tady do tohohle vložíte 3 kuličky. Ano, je to pouze na 3 kuličky, protože ten zásobník jde tady takhle dolů, takže 3 kuličky nabijete a teď čekujte, nejenom, že ono to vystřelí jakože dost dobře, ale čekujte tady na ten zadek, protože on to lítá tady tak dozadu, ono to dělá zpětný ráz fejkový, dívejte na to. Doufám, že to ta kamera zachytila. Já vám to pak ukážu ve slow-mo, třeba v recenzi nebo něco takového, ale prostě když vystřelíte, tak tady tohle jak kdyby takhle lítne dozadu, takže ono to má jak kdyby simulovaný zpětný ráz. Samozřejmě pojistka. Prostě luxus, tohle je fakt luxusní blaster. Jsem rád, že tady tenhle blaster máme. Tenhle blaster je přesně to, co jsem čekal. Exkluzivní, limitovaná edice, prostě prémiová kvalita,
topový blaster. Na tohle budu dělat recenze jako první, pokud vás to zajímá, což už teď asi tušíte, že se mi ten blaster líbí hodně. Jak samozřejmě všechny věci, co jsem dneska zmiňoval, co jsem ukazoval, na všechno budou recenze, všechno už máme na shopu, že kdybyste chtěli, tak můžete na to mrknout. Tady tyhle ty věci, co jsou v podstatě ty super soukry a ten mega bulldog, tak to je v pohodě, protože to jsou teďka v podstatě nové produkty, takže nějakou dobu bychom měli mít skladem. Pokud jde ale o tady tyhle ty Overwatch blastery, na to bych chtěl upozornit. Pokud to chcete, tak to kupujte, dokud to máme. Protože tohle to jsou rivalky, takže to v Česku skoro nikdo neprodává. Za druhé, tohle je limitovaná edice. Tohle jsou blástry, které prostě jsou a už nebudou. To je třeba příklad těch Ripperových blástrů, tak jak jsem to zmiňoval. Prostě se vydají, jak se prodají, tak už nebudou. Taky to balení s těma dvouma blástrama a s tou maskou, tak bylo v prodeji v podstatě asi 2-3 dny. Všechno se to vyprodalo, ne teda u nás, u velkoobchodu. My jsme to ani nestihli nakoupit, že velkoobchod to doslova prodal asi za 3 dny a v podstatě to stáhlo z prodeje, protože už nejsou. No tady s těma blástrama je to v podstatě to stejný. Tohle jsou limitované edice. To znamená, pokud to chcete a my je máme skladem, tak to berte. Protože s velkou pravděpodobností už nebudeme doskladňovat, protože tyhle ty blástry prostě nejsou. Jo, my máme teď jeden závod, my jsme doslova vybrali poslední krabice, co byly. Jo, bylo posledních 8 beden, my jsme všech 8 beden vzali. Nic jiného už prostě nebylo. Takže pokud chcete tady ty Overwatch blástry, tak říkám, dokud jsou, tak berte. Protože oni pak nebudou, lidi z toho budou smutní, navěšení a podobně. A pak samozřejmě hodně štěstí tady tohle to schánit na eBay za dvakrát tolik, protože cena tady těchto blástrů poroste celkem dost rychle nahoru. Protože jak se to vyprodá, tak to začne být samozřejmě omezený, lidi půjdou s cenou nahoru, takže pokud to chcete ještě za nějakou rozumnou cenu, samozřejmě ty Overwatch blástry jsou dražší než klasické rivalky, protože tohle je dražší než Helios, a upřímně Helios je lepší než tady tohle. A tak tohle se asi člověk nekupuje kvůli tomu, že to má kapacitu 3 šipek, ale kvůli tomu, že to je Divine Blaster. Takže pokud byste něco takového chtěli, tak říkám, zavčas, dokud jsou, tak berte. Tak jo lidičky, to by bylo všechno, takový krátký update, pokud budete chtít vidět recenze, na všechno budou, pokud to chcete koupit, je to už na shopech, takže můžete mrknout, je to tam. No a to by bylo všechno, takže my se uvidíme u příštího videa, mějte se do té doby fajn a ahoj.